Takže Standa Trojan, hodnocení na jeho rodné Julisce, zápas Pardiálu, Dukla, Kopanina. Vyhráli jsme Standu 3-2. Co k tomu? Tak po trochu rozpačitým nástupu, kdy jsme začínali v deseti, jsme soupeře pustili do dvoubrankového vedení, ale pak se ukázala síla týmu a nakonec 3-2, myslím, spravedlivý výsledek pro všechny. Dal si prvního gola, tehdy si to mužstvo nakopl. Proč nebyl víc branek? Jsi zkušený střelec? Je to asi tady tím prostředím, přeci jenom mi to tady trochu svazuje z té nostalgie, ale příště se snad polepším. Ty jsi hrával, kdy naposledy jsi měl svůj start za družstvo Dukly? To už snad ani nespočítám, no. Myslím si, že mi bylo tak něco kolem 10 let. Dneska Pardiálové zahájili sezonu, takže jaká chceš, aby byla ta jarní část? Tak já si myslím, že takovýhle zápasy nám svědčí, ty soupeři jsou vyrovnaný. Důležitý, aby jsme se nikdo nezranili a jen tak dál, jako nikdo nemládneme a myslím si, že si to užíváme rok od roku víc a víc. Ty si zasáhneš občas i do zápasu B mužstva, každopádně teďka jsi zraněný. Myslíš si, že tě zranění pustí ještě do jarních bojů v první B třídě? No, bude to těžký, ale udělám pro to maximum. No. Je to, ty svalové zranění mě limitují trošku, to je pravda. No. A na závěr možná pozvánka. 5. května se koná nějaká událost. Dneska přišly pozvánky, takže kdo to neví? Jo, určitě, no, tak 5. května, tuším od 17 hodin v areálu rugby klubu Petrovice. Tam bude taková menší oslava k mýmu jubileu. 30. 30 let na Kopanině. Sadu, gratulujeme a děkujeme za rozhovor. Taky děkuju.